Tarek lidi, my jsme Clan Aftermaster ze hry Counter-Strike. Já jsem Přený a ten vedle mě je Baha. Chybí nám tady kořen, který je na prázdninách u taty. A vlastně, proč točíme vlog? Stala se nám nemilá věc, že nás odpustili 3 členi. A to Martin, Buddy a Galda. No a tímto bychom vlastně chtěli nabrat, no vlastně přizvat pár dalších lidí a když tak nám pište do komentářů, nebo podívejte se na naše webovky, máme webovky, že jo. Potřebujeme, abyste nám psali do komentářů, jestli máme točit další videa, protože nás už to jaksi nebaví. No, nebaví, ale když v málo lidech je to takový už nuda. No, není to ono, jak to bylo předtím, 6 lidech, že jo. A tak, kdyby někdo se chtěl přidat, tak se přidejte, napište nám, máme ty webovky, že jo. Pošleme to ještě, dáme to do popisu videa a tak fakt pište nám do komentářů, jestli to má cenu ještě, aby jsme točili nebo ne. No tak to je tak asi všechno, tak zdar.